Nestojí 4 dny od toho, co jsem vysadila semínka do skleníčku, takže můžu už udělat malinký shrnutí a to takový, že ve skleníčku se drží teplota okolo 25 stupňů. Je to takhle hezky celý zarosený. Mám tam teploměr i s vlhkoměrem, abych to mohla sledovat. Tady je teď 26 stupňů a vlhkost 75%. Už je vidět, že semínka začínají pomalu klíčit. Vysazovali jsme v neděli, dnes je čtvrtek. Tady to jsem si přešoupla semenáče z toho kokosového, co přežil, tak jsem ho přesunula sem. Když tu kostičku vyndám z toho sadbovače, tak je pěkně teplá. Takže těch 25 stupňů, co tam je, tak bohatě stačí, ono u spodu to hřeje, takže se to vyhřívá a semínkům se tam evidentně daří. Tak se zase vrátíme za pár dní to zkontrolovat, jak to pokračuje.